asi nejsme hledaný. Ten lom. No. To je koupelna, tady je ucpanej záchod. Je to tady pěkný ubytování. Tady je balkon. No. A tady je vyhlídka. Ubytování stalo 1600. Takže asi nějakých 400, 800, 500 korun. 500 pade na osobu, ne, 533. 533,333 na osobu. 541,33. Dobře. 542. Já bych se přepíná, ty potřebuješ to druhý. No. A je to všechno ještě druhý. Všechno to má vysí jak stávno. Řekni, konečně spíme jako lidi. Teďka zase den jako bez dělá. Co to je asi Česko, ne? No, to nechcem, no. Nechcem pořádně slovenský, ne? Doma HD. Má na slovenskou soutěž. No, to bude stejný. Takže teďka jedeme na východ Slovenska, až na hranice s Ukrajinou. Je to tady pěkný, jsou tady ale i takový vybydlený vesnice. Jedeme na ten národní park. Tady jsme úplně na východě Slovenska. Co se vám líbilo na Česku? Pivo. Já si myslím, že to bude tady. Jsme se bavili s pánem, jaký tady mají nářečí, protože jim tady nebylo pořádně rozumět. A je to, tak třetí slovo vždycky bylo rozumět. Je to 600 metrů tady. A mluví se tady rusínsky, jako je rusínský nářečí. Úplně na východě Slovenska, jako na hranicích mezi Polskem, Ukrajinou. Teďka jsme 5 metrů od hranic. A ty chlápek říkám, ty dál. A oni jsou po silnici, že jo? Jo. Vlastně do 5 kiláků. Ale kde má naše pětihvězdičky ubytování? Jo. Natáčí to naše reakce. Takže jdeme na... Nakonec jsme se rozhodli, že půjdeme na hranici s Polskem se podívat, protože Ukrajina je ještě moc daleko. Já to dlouhý výšlap. Jo. Ještě taková procházka před spaním. Budem převýšení 500, takže 1000 dohromady asi. Už není bouřka, takže to je v klidu. Počkáme ještě, tady 10 minut. Chuj. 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 Už jen kilák. Tak to je pohoda. Dneska to vyjdu. Mě mám hrát spadla bota. Jsme došli nahoru. A zatím čekáme na Sebastiana, takže asi půjdeme ještě tady na ten kopeček se podívat. Tady to je ta cedule. Tam to máš lepší, tamhle, z té strany. Tam máš napsaný, co to je za místo. Jo, jo. Když to natočíš potom. Tady vidíte, jak se to jmenuje. Mám našeho apartmán, jakoby. Jo, takže takhle to tady vypadá, takový kopec, taková pohodička. Kde máš přední, ne? Jo, přední. Jako na tebe? Jo, s tím západem. Je celkem solidní. Tam už možná bude vidět i do Ukrajiny. Máš tam emo svaly, kámo, na tom vodě. Jo. Tady by se hodil emo prdelí, vole, jest to vyběrnou. Prosíme, nesmečit, to nevím, co znamená. Chci nekouřit, ne? Nebo neušpinit to, nemožná. Jo. Ďurkovec. Kde je Sebastian? Jo, tamhle, už ho vidím. Ten cel se tím okončuje. Když se úplně zvednu, tak jo. Když zvednu ruce, tam je Ukrajina. Ukrajina? Aha. Tam tím směrem. Jak dělají ty influenceři, ne? Wow!
Tyhle, tady mám svět. Wow! My jsme vyšli asi sedmý, jako. Tak to je jako... Wow! Dobrá, běž se vysrat. Takže jsme dojeli a teďka jdeme najít pěšky ten srub. Jdeme pěšky a už tam šli nějaký Slováci před náma. To je ten potok, ne? Už tam to jo, potok. Takže tam se musí přebrodit potok. Já soukám telefon, nebo to je za hodin. Tam musím opatrný s tím okem. Já se telefon do Baťovu. Dej se možná taky do Baťovu. Máš Baťovu tam, ne? Já ho mám v ruce. Já se radši do Baťovu, ať nespadne tam. Já ho udržím. Ono to je, už je to takovej potůček klidnej, celkem. Ale jo, ty je čistý ta voda, ne? Jo. A tady už to je. No tady pojď tou zkratkou. Okáčko. Okáčko. Takhle vypadá ubytování. Skoro jako hotel. To je pětihvězdička. Tady svítí iPhone SE, ne? SE, jo. iPhone SE 2 možná, nebo jednička, nevím. Dvojka, vole, si to doporučoval, ne? Jo. Jestli to je vidět, tady je střecha a tady nad náma budou spát lidi. No a jinak tady toho už moc k vidění není, tady mám jídlo. Housky od Sebastiana. A sýr, co jsem si koupil v tom, ve Vysokých Tatrách. Takže jsme pronajeli... Teď se připadáme jak někdo... z Milion Plus tady, jako v takovémhle apartmánu. Čum dokonce toustovač tady je. Tak tady se budou dát dělat špagety k večeři třeba. Zuby hostová, tady? Tak běž vedle. Tady ještě vedle? Jo. Ty má každý svůj pokoj. Tady to je fakt moc velký luxus, na to tady jsem zvyklý, no. A za tu cenu to je fakt dobrý, jako... A tady všude Ježíš na tohle kouká. Ježíš. To je pánové. No se těším zítra, až budem spát na podlaze někde. Nej, tady no. Můžeš to dokonce dát MacBook, kámo. No, balkonek. Mám i balkonek, ty. Tak to je dobrý. Tak to jo. Vypadá si moc bohatý, ne? Takže takhle to nějak vypadá v Košicích, no. Zatím to je jenom takovej začátek, vypadá to trošku jak v Čechách. Potraviny tady mají. Fakt, to jsem nevěděl, že mají Slovensku potraviny. Myslím, že tady humanitární krize celou dobu. No tak, jak se to vezme, no? Tudy, jo, tudy. Dobře. Takže já už jsem trochu navenej, takže dneska už tady tolik točit nebudu, asi v Košicích. Uvidíme. Dobrý panák, ne? To je ten nejhnusnější, ne? Jako ta vodka. To je klasická vodka prostě. Takže to jsou hnusnější, mě třeba... Třeba posadí mě chutnej hůř než vodka. Takovole.
A on říká, nechutnáme ani jedno, vole, vodka je takhle ještě nejsložitelná z těch všech věcí. Protože to, vole, prostě nemá žádnou chuť, takže jo, taky. Je to jak voda, prostě schlastený. Takže takhle jsem v Košicích po 3 hodinách spánku. Takhle to tady prostě vypadá, no. Slunice. Ne, já to nechci už ani popisovat, teď to je vidět na tom foťák. Je tady takový malý centrum, něco jak Olomouc, asi, z toho, co jsem teda zatím viděl. A dneska si půjdu hlavně vyspat a možná zaskákat na švih nebo ještě v centrum. Tak centrum bylo krásný. Jo. Ale tady je takový obyčejný vyspat. Jo, myslím, že zabije... Hej, čemu to musel ti repeři, kámo? Krásná Banská Bystrica. Na to krása, to jsem ti jistý úplně. Takže jsme tady v tom, v Bystřici. Ještě jedno, jak se to jmenuje? Ještě to... Banská Bystrica. Takže jsme v Banské Bystřici. Zatím jsme toho tady už moc nenašli. Pokud bude ještě něco zajímavého, co natočit, tak to natočím. A pokud ne, tak to ukončím. A to je všechno. Tak čus. Takže se mějte, guys. Tak čus. Čus. Os. Os.